Miroslav Švanderlík, Sokolí hnízdo. Inženýr Marek má pocit, že dnes je jeho úspěšný den. To, nač se včera ještě neodvážil ani pomyslet, se stalo skutečností. Jede na víkend s Olgou, která je považována nejen za nejkrásnější, ale také za nejchladnější a nejméně přístupnou dívku z okruhu jeho známých. Mnohý sebevědomí playboy si už na ní vylámal zuby. A lec, který zoufalý nápadník si kvůli ní připsal na konto řadu probdělých nocí plných sebevražedných úvah. A vida. Je to právě on, inženýr Sláva Marek, který byl zcela nečekaně vyznamenán její přízní. Co na tom, že všechno přišlo tak náhle a že se zavázal naprostou diskrétností? Dva dny strávené s Olgou daleko od lidí v malé horské chatě budou jistě stát za to. Fiat slečny Olgy fičí po úzké asfaltce mezi zalesněnými stráněmi, bez námahy po ní stoupá a ve chvíli, kdy se blíží k samému vrcholu kopce, zabočí doprava na lesní pěšinu. Za pár minut budeme u mého sokolího hnízda řekne Olga a hlas se jí zachvěje vzrušením. Rozkošnější samotu jste ještě neviděl. Inženýr Marek sleduje kočičí pohyby, jimiž Olga bezpečně ovládá volant. Hledí jako dítě na pamlsek, na svůdnou křivku ňader, dmoucích se pod přilehavým svetříkem a žasne nad hustou temnou záplavou jejich vlasů. Auto poskakuje mezi mohutnými stromy, jejíž kořeny znesnadňují jízdu a po několika minutách poněkud dobrodružné cesty se náhle z hustého lesa vyloupne paseka, na jejímž okraji přímo nad strmou skálou se tyčí nevelký srub. Tak to je sokolí hnízdo, řekne Olga a zastaví vůz. Líbí se vám? Inženýr jemuž poklony a dvornosti nikdy nečinili potíže, Náhle nenachází dost obdivných slov. Uvědomuje si, jak zřídka se u nás vidí něco tak dokonalého. Srup je obklopen lesem a několik metrů od něj bublá potůček s čistou vodou, aby se v zápětí vrhl dolů ze skály a vytvořil nádherný vodopád pro nečetné diváky. Ale Olga už vytahuje z kabelky klíče a odmyká srup. Inženýr vstupuje trochu rozechvěle dovnitř. Vydechne údivem nad vkusně zařízeným interiérem, kde se vhodně doplňují moderní kousky s pozoruhodnými starožitnostmi. Celé místnosti vévodí veliká kovová truhla, pestře pomalovaná staroegyptskými vzory. To je fantastické, prohlásí inženýr, a není v tom ani špetka zdvořilosti. A teď si uděláme pohodlí, ne? Řekne Olga a vyběhne ven, aby ze sebe smila prach z cesty. Ačkoliv tuší, že ji inženýr pozoruje oknem, svlékne se do naha a ponoří se do tůňky vyhloubené v potoce. Zuby se jí zalesknou jako divošce, z hrdla vyrazí rozkošnický výkřik a rozčeřená voda cáká daleko na paseku. Za několik minut se však Olga vrací do Srubu, ne již jako divoženka, ale jako příkladně kultivovaná žena. Inženýr Marek je na rozpacích a neví, jak se k ní chovat. Má se obezřetně držet konvencí a pomalu rozvážně postupovat k cíli? Nebo má tuto podivnou a rozporuplnou dívku bez všech okolků sevřít v náručí? Není mu však přáno tento problém dořešit na pěšině vedoucí ke srubu cinkne zvonek a Olga spozorní. To je zřejmě lesník, řekne, a má pro mě nějaké zprávy. Byla bych nerada, kdyby vás tu viděl. Marek pokrčí trochu uraženě rameny. Jak myslíte? Zahučí. Řekněte, kam se mám schovat? Olga se rozhlédne kolem sebe. Kdyby vás to moc neobtěžovalo, zašeptá. Mohl byste vlézt tady do té truhly? Je dost prostorná. Inženýr se v zachvěje, nevolí, ještě nikdy nelezl do truhly ani před žádlivým manželem, natož pak před nějakým lesníkem. Ale Olga naléhá a šeptá, že mu za chvíli jeho oběť vynahradí a tak se rozhodne tuto pošetilost podstoupit. Sotva vleze dovnitř a zaklapne za ním víko, olžina tvář se změní. Náhle je z městské slečny opět divoška a její vítězný úsměv je plný čehosi hrozivého. Otočí klíčkem v zámku truhly a čeká. Do místnosti vstoupí robustní muž s černým plnovousem. Olga se mu vrhne v ústrety a počne ho zuřivě líbat. Muží odstrčí a blízkne zrakem k truhle. Je tam? Olga přikývla. Bousáč se řezavě zasměje a prud se jí k sobě strhne. Ještě neví, Mu štípa její do obnažených paží, že za chvíli mu bude pořádný horko. Ne, ještě to neví, směje se Olga a jde rozestlat postel. Vousáčí sleduje dychtivým pohledem. A teď mi pojď pomoct, řekne, když dívka skončí. Sám bych na to nestačil, jdou spolu k truhle, nadzvednou ji a každý její roh podloží asi 20 cm kamenným podstavcem. Mezi podlahou a truhlou vznikne mezera, jejíž účel je dosud znám pouze vůsáčovi a Olze. Inženýr Marek počne tušit, co si nedobrého. Hej, zavolá, neohlížeje se na přislíbenou diskrétnost. Okamžitě mě puste ven, Vousáč se zběsil rozesměje. Neví, že mu bude horko, vyráží ze sebe téměř nepříčetně. Považ, že neví, že mu bude horko. Ha, není to komické? Je to komické, přisvědčí Olga a přináší lihový vařič. Vsune jej do mezery mezi podlahou a kovovou truhlou. Puste mě ven, křičí inženýr, nebo vás to bude mrzet. Budu vás žalovat pro omezování osobní svobody. Bousáč se zaliká smíchy. Zřejmě si potrpí na dobré vtipy. Už? zeptá se Olga dychtivě. Marek stále intenzivněji protestuje. Bousáč se rozvalí na posteli. Můžem začít, zachrčí a sleduje Olgu, která soustředěně zapaluje lihový vařič. Potom jde ke skříni, a víme o tut magnetofon. Odnese ho k truhle a bez spěchu ho zapojí. Uvězněný inženýr Marek počne pronikavě ječet. Zdá se, že už ví, směje se vousáč, že mu bude horko. Ano, už to ví, řekne Olga a počne vousáče objímat. A dej mikrofon až těsně k truhle, zavrčí vousáč. Ta poslední nahrávka nestála za nic.